Dámy a pánové, vítám vás do dalšího videa. Dnes tu máme další mega opening v Clash Royale. Toto bych řekl, že na tomto účtě je můj největší doteď. Tak tady ještě zase mohli všimnout na hlasu. A to nezním úplně normálně, jsem jaksi nachcípaný. Překvapivě, ano. Takže v tomto videu bude hodně divných střihů, když mi absolutně nebude rozumět. A budu jen otevírat tyto česty. Žádný velký, obrovský komentář k tomu nebude. Nějak tak, ještě teda musím poděkovat za poslední video Shakes and Fidget. Ty ohlas tam je luxusní. Tak mě strašně potěšilo. A doufám, že aspoň nějaký ohlas bude na tomto videu. A vám, že jsem dlouho nemohl točit, bylo to ještě horší. Takže byste z mého hlasu nepoznali, co říkám asi. A začal bych od té nejhorší česty. Což je podle mě... Okej, to nic není. Kdybych měl víc peněz, tak koupíme tyto oferky, ale tak bohužel to teď nebude, je to free to play opening. A nejlehčí, nebo nejlevnější, jak to nazvat, česta, je crown česta, nic extra nepadlo, jak jinak. Teď myslím, že je giant česta. Budeme to otevírat klasiku, od nejhorší to plně lepší, doufám, že padnou OMG, dámy a pánové, legendární karta z giant česty. What? To se mi v životě ještě nestalo. OMG. Oh, lol. Tam je šance asi jako z Crown Chesty. Royal Ghost na dvojku, paráda. What the fuck. Ať se omlám za střih, myslím, že legendární karta z Giant Chesty je paráda. Přemýšlím na jakou čestu zatít. Z těch karet, z čestek, který mám velkou šanci na legendární kartu, který otevírat nebudu. Takže bych to asi otevřel Epic čestou, je překvapivě, žádná šance na legendární kartu není. Baby Dragon padl, takže paráda, určitě spokojenost. Mohl to padnout víc, ale 5 Baby Dragonů, karta epická z mého deku, určitě super. Nevím, jestli je lepší tato česta než tato. Myslím, že to můžu i zjistit. 234, 245. Takže otevřeme Clan chestu, které je klasicky, co by nám padlo však. Nic nám nepadne. Ale barbariáni, paráda, minioni, wow, barbariáni. Zatím to nepadá úplně nejlíp. Giant skeleton, wow. Kdyby ho chtěl přijít k nám do klanu, určitě ho uvítáme. Minulou klan chestu jsem nemohl moc hrát, takže jsem nenahráli tolik, a dnes jsme 9 z 10, kvůli čemu nám více kde se lidí odešlo. Takže kdyby někdo chtěl do klanu, určitě ho vezmeme. A ty dám, pánové, se vrhneme do toho Magic Archer draft chestu, kterou jsem hrál na půl na slepo, nebo jak to nazvat. Už jsem nehrál nejlépe a nevím, hlavní můči to teď budu zkoušet ještě. Nevím, za kdo to končí, to nějak tak očekuju. Musím říct, že 9 výhra 3 prohra je bídný výsledek, ale aspoň mohl by nám se ten co padnout, když nám padla legendární karta z Giant chesty. Dvě legendární chesty by mi stačily po platě, pokud by bylo víc, rozhodně bych si nestěžoval. Je samozřejmě epické karty, jedině Baby Dragon nebo Golem, a tím, že napadl Flying Machine, tak je shoda snažení legendární karta. Myslím, že to vypadá hodně bídně, by muselo být teď moc commonů, což nebylo, takže teď budou commony a teď budou epiky freeze, což byla úplně hrozná česta. No, za to končí za 2 dny, tak takže já to budu zkoušet, to správně pro mě to na mém hlavním účtě vyhraju, takže byste mohli mít video i z tohoto, pokud by o to byl zájem. Teď otevřeme tuto Magical chestu z questu. Doufám, že z ní také až něco padne. Nezačalo to rarekou, takže to není hned propadák, ale stejně si myslím, že nám něco z toho padne. Ale je teď už jasné, že nic. Takže snad Baby Dragon nebo Golem. Tornáda, bohužel. Teď tu máme spoustu těchto questů. Dívám se, že tam neměla tam náhodou být teď Golden chesta mezi tím vždycky. Fíha. No dobře. Máme tu nám, pánové, poslední dvě česty. Já jsem si přál dvě legendární karty. Vím, že jedna je jistá, ale... aspoň ta jedna karta z té giant chesty. Legendární samozřejmě jedna karta, chápete? Takže teď je magical. Snad poslední šance, obstříž předposlední, potom je legendární karta na 100% jistá. Nějací goblini, skeleton barrel, ozadní to nevypadá vůbec slibně. Moc málo karet a... další bída, skeleton armor, to byla hrozná česta. To byla strašně špatná česta. Ok, ty fireboly, ty byly fajn, ale jak to bylo strašné. Teď dám, pánové, otevřeme
legendary chestu. Doufám, že mi padne něco z deku. Nic jiného nehraji na tom, no to určitě, že mám divný deck, ale nějak jsem s ním začal, jsem líný měnit tento deck, jsem líný vylepšovat karty, jelikož mám všechny skoro na jedničce, krom nějakého Goblin Barrelu, krom asi pěti karet mám všechno na jedničce. Takže jsem líný něco další vylepšovat, z toho důvodu chci jedině karty z mého decku a už doufám, že padne legendární karta z mého decku. Pokud to tak bude, bude to parádní. Pak už však ne, to se dá dělat a máme tady Lumberjacka. Lumberjack by se mi sice do mého decku možná hodil, avšak nevím moc za co vyměnit, jelikož za jakoukoliv výměnu by ten deck něco ztratil, chápete? Takže nějak tak. No, myslím, že Lumberjack zase není úplně nejhorší karta, mohlo to být něco mnohem horšího. Já se vám nápadu loučím, to se vám líbilo a pokud ano, zadat like a čau. Čau.